fungujeme přes videokonference, což se ukázalo v rámci koronakrize, kdy jednotlivé porady a úkoly se přenášely hlavně tímto způsobem. V této době pochopitelně docházelo k potřebě rychlého přenosu informací a musím říct, že jsme mohli využít stávající infrastrukturu, která byla postavena v minulosti na principu CISKA. My jsme součástí krizového štábu hejtmanky, který probíhal pochopitelně taky videokonferenčně a kde byly dány konkrétní úkoly pro náš kraj. Komunikujeme i v rámci integrovaného záchranného systému, zejména s hasičským záchranným systémem, což je věcí běžnou. Dneska máme na 13 územních odborech takovéto zařízení, z kterého můžeme komunikovat v rámci nejenom policie, ale v rámci celé státní správy, zejména se spravedlností a takřka s celým světem, což využíváme. V rámci trestního řízení vedeme 1300 výslechů ročně a zejména jsou to výslechy do věznic, kdy policisté vyslýchají osoby, které jsou za ty do vazby nebo ve výkonu trestu, čímž šetří čas i z hlediska bezpečnosti je to přínosnější, protože nemusí zadržené osoby brát ven z věznice. Pro občana, který je třeba svědkem nějaké události, přičemž bydlí na druhém konci, je náročné jezdit a podobně, tak on přijde na to naše nejbližší místo a může okamžitě být vyslýchán. Součástí i tohoto řešení jsou výslechy do zahraničí, kdy provádíme prostřednictvím softwarového klienta a je to pro trestní řízení také přípustné a dostačující.